Ahoj, tady Markéta. Pokud se ti líbí akvarel a chceš si vyzkoušet něco, co tady ještě nebylo, tak tohle si nenech ujít. Místa se plní a letos to bude jen jednou. Otevírám z Brusu nový bezplatný minikurs Šťavnatý inkoustový akvarel. Víš, co je na inkoustu tak úžasné? Stačí 3 barvy a vykouzlíš bezpočet zářivých šťavnatých odstínů. Představ si, jak se krásně rozpíjí a jak vytvářejí nádherné akvarelové přechody. Někdy navíc stačí doslova obtisknout štětec a nádherný šťavnatý meloun nebo citron je na světě. Je to styl, který vypadá velmi efektně a přitom je překvapivě jednoduchý. Za posledních 10 let už mými kurzy prošlo přes 15 000 lidí a pro tuhle techniku nadchnu i tebe. Celou technikou tě provedu krok za krokem. Společně budeme malovat citrusy, melouny a další letní motivy. Namaluj si obrázky, které ti budou dělat radost ve skicáku, pošleš je jako letní akvarelový pohled nebo pozdrav z dovolené, nebo je třeba použiješ jako pozvánku na letní oslavu. Nic nebudeš kupovat, všechno bude jedinečné a tvoje vlastnoručně vyrobené. Minikurs Šťavnatý inkoustový akvarel je zdarma a probíhat bude 25. až 28. května. Na malování ti bude stačit jen 30 minut denně a snadná je i registrace, zabere ti zhruba 30 vteřin. Byla by škoda nechat si tuhle jedinečnou příležitost ujít. Tak klikni na tlačítko pod tímto videem a pojď si spolu se mnou namalovat tvůj první šťavnatý inkoustový akvarel. Těším se na tebe už brzy u malování. Krásný den!